Bohužel dneska večer musí vyrazit, aby se vrátil domů, aby mohli podělí a dokázat na situace. Velice cenu a krásný podělí. Zdravím a velké vědělání obrovská úcta Tiborovi z Ukrajiny. Jestli Tibor je někde tady přece, to všichni sledujeme Ukrajinu, vidíme, že se v Rusku něco odehrává, ale zdaleka to nemá takovou formu jako český Ukrajinu. Takže z Polska budeme měřit do Německa. V Německu se jede DTTM Deutsche Traktor Meisterschaft, je to mistrovství Německé republiky, toho společného Německa.